Co třeba ten informační systém, tu novou podobu informačního systému v Praze? To tady můžeme trošku nakousnout. Bude určitě super, když vy si to teďka najdete a uvidíte ten vizuál přímo, abyste věděli, o čem se. Dáme našemu příběhu tvář. Je tady návrh, který vyhrál už vlastně tu soutěž na, na nový vizuál Prahy, jak budou označený linky metra, všechno možné významné památky tady v centru Prahy. Je to styl, kde ta hlavní barva, ta podkladová, je černá. A to písmo je bílé, což uh, vypadá dobře. Možná to bude v nějakých případech trošku hůř čitelný, protože už z nějakého důvodu většinou prostě tady máme černý text na bílém. Prostě to je to nejsnažší, jak to můžeš přečíst. Myslím si, že v nějakých podmínkách tohle ta varianta bude hůř čitelná, ale za mě to vypadá zase líp. Já jsem myslím, v jakých? Já si říkám, že, že vlastně možná to bude lepší, protože teoreticky, když půjdeš ve tmavý místnosti, úplně v nějaký jako tmavý, tak tam ten bílej text uvidíš. To, že neuvidíš to černý pozadí, je to jedno. A naopak, když půjdeš v hodně tmavý místnosti a bude tam černý text na bílém pozadí, tak ta bílá jako hodně stmavne a ty ten černý text neuvidíš. Takže možná je to není lepší naopak kontrast. Ale já nevím, já to mám vždycky, když mám jako nějaký ten tmavý režim, hmm. tak, tak na to vidím prostě hůř. hůř. No. A to je podle mě, když není ta aplikace kompatibilní a máš třeba černý pozadí a text máš šedivý. <laughs> <laughs> to se stává občas. Tak, tak to už je úplně jako člověk. <laughs> no, to je to je jako blbý. Ale myslím si, že největší kontrast, který je, je černá a žlutá. Mm. Jakože to má i větší kontrast než než bílá. No, no každopádně, ten styl, mně se to líbí. Otázka je, jestli potřebuje Praha nový vizuál. Teď oni to tam zdůvodňovali, že bude i ta nová linka Metra D. Taky otázka, kdy bude, ale že tam tam z toho důvodu to dává smysl. Myslím si, že Praha má větší problémy, který by stálo za to řešit, ale pokud to někomu přijde důležitý, tak už mi, když už se to má udělat, tak mi vlastně ten návrh přijde z mýho laického pohledu vizuálně pěkný. Hmm. A on se teďka bude testovat, takže samozřejmě tam můžou být ještě nějaké změny, právě že v praxi se objeví něco, že třeba nefunguje nebo, nebo by se mělo změnit, ale vizuálně se mi to líbí. Hmm. Testovat se bude tuším během léta. A myslím si, že to bude první jako zastávka metra High a palmovka. S tím, že lidi na to můžou právě dát zpětnou vazbu. Takže pokud žijete v Praze a budete mít možnost ten nový vizuál vidět, tak a nebude se vám tam něco líbit, tak určitě můžete dát zpětnou vazbu. Slušně samozřejmě, slušně. A na základě oni toho to budou vyhodnocovat a pak to budou třeba upravovat. Co mi přijde ale trošku divný. Oni to teda uváděli jako vlastně výhodu, ale já si myslím, že to bude nevýhoda. Že to, nebudu nasu, že to nenasadí rovnou, jako všude, plošně, v rámci jako nějakých, jako teď, v rámci té situace, jako ekonomika, že by to jako hodně zatížilo tu peněženku, prostě tu městskou a tak dále. No. Ale že to budou dělat jako postupně. Že prostě od roku 2023 se to pak bude postupně nasazovat a že to bude, jakože bude se dělat nový metro D, tak první to nasadíme tam. A není to jako, že, že to je ještě v rámci toho testování, že to vlastně nasadí čas, no tam to otestuju a pak... Oni říkali, že testovat to budou na hájích a na palmovce, hmm. tam se to jako otestuje nějak, co jako funguje, nefunguje, ale pak, že to jako i to nasazování bude postupný právě, i, to, i do toho hmm. jako už opravdovýho běhu, právě v rámci jako ekonomické situace a tak dále a tak dále, že by to jako... Že na to nejsou prachy. Že by to bylo jako nerozumný. Já to chápu, že prostě na to nejsou prachy, na druhou stranu, Oni tenhle ten nový vizuál, ten jednotný vizuální styl navrhují hlavně kvůli tomu, protože jich existuje několik a jsou takový, že to není jednotný, že to je vošklivý, že tady je oranžová, tady žlutá a tady tohle a že to tak jako je už z nějakých 70. 80. let že a minulého století a že to vlastně není úplně dobrý, takže to chtějí sjednotit. A já se právě bojím toho, že když to budou nasazovat postupně, že vlastně to nezmění. Protože někdy furt bude ta žlutá stará, někdy bude ta stará oranžová a pak bude nová část Prahy, kde bude ta černá. A že se třeba ani nedostanu na ten konec, mezi tím už bude zase nový výběrko. A zase někdo přijde s nějakým novým návrhem. Bude tady nový primátor. Bude nový primátor, někdo bude tahat zanítky někde jinde. A vlastně zase to bude jako každý pes jiná návěst, nebo jak se to říká. No, aby to nebyl jeden z těch pomníků, takových těch politických, co si ten politik jako udělá, aby se na něj jako vzpomínalo, že tohle udělal on. No. Jako... Tak těch už tady mají víc, ne? No, no, asi by byl lepší nějaký jiný pomník. No. Právě proto si říkám, že by možná bylo lepší jako střehnout to tam a změnit to všude. Ale na druhou stranu je ještě podle mě většina zastávek MHD v Praze, které nejsou ty moderní elektrické, Minimálně tady v centru, kde se pohybují. No jasně, no. A to už i v těch malých městech všude je prostě nakladně, tam už snad jsou všechny elektrické zastávky autobusové. A ne. máš tam tu tabuli, kde ti přijíždí ten čas, a já to chápu. Nakladně bude těch autobusových zastávek asi míň než, než v té Praze. Takže jako vyměnit všechny v Praze pravděpodobně trvá déle než, než to. Ale zase si myslím, že třeba jako ta Praha asi bude trochu bohatší než než jako kladno, že jo? nebo nevím, laický, laický hmm. odhad nějaký. Takže na tyhle ty věci by se asi taky mělo zaměřit. A říkám si že přesně že to bude že někdy bude v polovině Prahy bude nový vizuál, někdy bude zase ten starý, takže všichni zase budou stejně zmatený, no.